Neděle v rámci oslav Dnů Kralup patřila již tradičně soutěži silných mužů Strongman. Tak v podstatě dopoledne máme kategorii příchozí, což je vlastně pro kluky, kteří si to chtějí vyzkoušet, kteří většinou nikde ještě nezávodili. A odpoledne máme kategorii Strongman 105, která se letos nově pořádá pod asociací Strongman Czech U 105. Dopolední části se zúčastnilo celkem 22 silných mužů a v kategorii U105 6 siláků. Každý závodník obdržel při startu tričko s motivem závodu. Disciplíny jsou pro obě dvě části stejné, akorát navyšujeme váhy, takže v podstatě první bylo tahání náklaďáku, nebo pak budeme mít větší tahač. Za mnou je vidět teďkon tlaková kombinace, kde se zvedá kláda a jednoručka. Pak tady uvidíte nošení kufru, to je taková zase tradiční disciplína. Pak budeme mít mrtvý tah, který tady, myslím si, jednou byl s automobilem, tak tentokrát bude s osou, trošku lepší. A poslední bude vykladací závod, zase taková klasika betonové koule. Letos se jednalo již o 7. ročník závodu siláků v Kralupech, který se uskutečnil na náměstí Jaroslava Seiferta v Lobečku, v prostoru před kulturním domem Vltava. Pořadateli letošního závodu byli Strongman tým Kralupy, Zdeněk Tuháček, Radek Hyský a město Kralupy nad Vltavou. Na průběh soutěže dohlíželi dva rozhodčí, kteří se snažili siláky motivovat v průběhu závodu. Letošního ročníku se zúčastnil jeden z moderátorů Martin Zelenka, který reprezentoval místní. Kromě něj reprezentoval Kralupy v kategorii příchozích také Krištof Škutchan. Cvičení tak obecně se věnuju 7. rokem, teď už to bude možná ještě díl. A dřív jsem vlastně závodil v kulturistice, pak jsem se víc začal věnovat nějakému silovější přípravě a tenhle ten rok mě to nějak nadklo. Šel jsem si zkusit tady strongmana, máme za sebou první disciplínu tady, ten čas nebyl úplně jako špatný, mohl být lepší, ale jsou před náma další 4, takže si myslím, že by tam nějaký úspěch mohl být dneska za Kralupy tady. Martin Zelenka byl ve velmi dobré kondici. V rámci závodu získal celkem 99 bodů a vybojoval si tím celkové 2. místo v kategorii příchozích. První místo se 100 body získala Radek Rosa a na 3. místě se umístil Petr Leflík s 90 body. V odpolední soutěži Strongman U105 zvítězil David Žemlička, který získal 25 bodů. Na 2. místě skončil Petr Pastyřík s 23 body a 3. místo si vybojoval s 21 body Jan Šťastný.